Všechny je naolejovat, vole, jak když olejuješ prdel svojí staré, vole, než jdete, vole, ukájet svoje, radši, to už jsem zabrousil na jiný tube, ty vole. A vypadá to sice jak nějaké velké dildo do velké díry, ale nenechte se zmást. Osy všeho druhu. Osy všeho druhu. Osy všeho druhu. Ne kozy, ale osy na trénink, na cvičení. Prostě víme, většina z vás teda aspoň ví, že jsou různé osy na různé účely. Máme tady osy na mrtvý tah, osy na bench, dřep, no prostě na všechno. Osy jsou dneska už prostě na všechno. Takže já vám dneska chci vysvětlit a ukázat, k čemu jsou různé osy. Ano, křupnul jsem si malíček, protože mě občas zlobí, jo? Takže občas si ho křupnu. Sorry, ale to je jedno. Každopádně, dneska teda budeme mluvit o osách. Co to znamená? Znamená to, že vám řeknu, k čemu jaká osa je. Některé ještě zatím nemám, to jako se klidně přiznám, že zatím nemám úplně všechny, ale jednou je mít budu. Každopádně mám docela pěknou už sbírku os. Některé i takové vzácnější se dá říct a víceméně asi s těmi 70 až 75% os jsem se vůbec nikde nesetkal. No, možná i 80%, možná i víc, to já nevím, já to nebudu počítat teď, vole. Ale to nevadí, já to nepočítám. Každopádně, máme tady teda, to se musím ale přesunout, jo? Máme tady cambered bar, což je vlastně taková, jak můžete vidět, divná, zahlá, různě ty vole pozohýbaná, nebo ne pozohýbaná, ale různě posvarovaná osa. A je to osa například na různé dřepy, případně se s tím dají dělat dosedy, good mornings, dá se s tím tlakovat na ramena, teoreticky i na bench, pokud si nedáte teda velké kotouče, protože bench není až tak vysoký asi, aby tam mohli mít prostě klasické průměry kotoučů. Neskoušel jsem, možná to jde. Každopádně cambered bar je prostě taková nejhorší osa v tom smyslu, že nejde skladovat moc dobře. Takže chtěl jsem ji strašně dlouho, ale nevím, kde ji mám tady zatím skladovat. A možná se to ani nedozvím, protože tady není na to místo, vole, a vždycky to je na nějaké pleci, prostě jenom tak pověšené, vole, protože to nemám kam dát prostě, jo. Takže to bychom měli cambered bar. Potom tady máme safety squat bar. Safety squat bar je samozřejmě, jak už název napovídá, hlavně na dřepy. Je to vlastně jiné těžiště, protože když vám to tady tohle dám dolů s dovolením, tak tady můžete vidět, že ten squat bar, když ho máte na sobě, tak ta zátěž je jakoby před vámi. Tím pádem cílíte víc na zapojení kvadricepsů a ne prdele a zadních stehen. Což pokud chcete mít pořádné kvádry, tak prostě je to dobrá celkem alternativa, ale nezvednete na tom tolik jako na zadní dřep. Tam to těžiště hraje prostě velkou roli. Proto nechápu některé šulínky, co si dávají safety squat bar na čelní dřepy, že si prostě tu safety dají na krk a jedou s tím čelní dřepy. Je to za mě úplná píčovina, protože to těžiště je stejně za vámi. Takže to tak jako imituje high bar squat, takže je to úplná píčovina a nedělejte to, je to úplně k hovnu. Když už chcete dělat čelní dřepy, dejte si rovnou osu, OK? Nebuďte dementi. Až teda pošunu a pak tady máme, yes, pak tady máme Švajcar, vole, Swiss bar. Jak můžete vidět, je jako taková posvařovaná, jo, zajímavá. Vlastně jsou tam různé neutrální úchopy a tady jeden
takový skoro poloneutrální úchop. Je to samozřejmě na bench, bicák se s tím dá jet, ona je sice trošičku těžká, ona má myslím 32 kg, ale v pohodě. Takže bench, přítahy v předklonu super, tlaky na ramena a třeba ten bicák. Případně i tricák, pokud si silnější, můžeš si ho dát na francouzské tlaky na tricáček. Takže to je další osa. A já vás posunu, jo? Co říkáte? Neříkáte nic. Já tady mluvím, vole. Tak, tady tahleta osa je moje oblíbená v tom smyslu, že je certifikovaná od, vlastně, ne od, ale jo, je certifikovaná od Rogue pomocí IPF standardů, takže tahle osa se používá na skoro všech světových soutěžích, protože Elejko, ty vole, Elejko je na taky hodně světových soutěžích, ale tahle osa je též certifikovaná. Vyrobená v Americe, v USA, kurňa, vole, já nejsem z USA, vole. Každopádně je specifická v tom, že má strašně úzounký tady ten sleeve, takže oproti tady téhle, vlastně tady tohle jsou 29 mm průměr. Tahle tam má myslím 31 nebo 32 mm průměr, tahle má taky myslím 30, ta sviska. Každopádně tahle i tahle jsou 29. Je to takřka skoro to stejné, jenom tahle není certifikovaná. A jak můžete vidět, nevím jestli to půjde na tom videu vidět, doufám, že ano, tak tahle má ten sleeve prostě strašně kratoučký a tahle ho má trošku delší. Každopádně ne každý ne každý power bar certifikovaný od IPF má tento sleeve, tenhle kratoučký. Některé mají i tenhle dlouhý, takže budu dokupovat ještě jednu IPF certifikovanou osu, která má v podstatě ten sleeve delší, aby prostě bylo víc možností, jak prostě trénovat na různých osách, abychom měli prostě různý feeling, protože tahle osa na bench má úplně jiný feeling jako tahle osa. Není to jenom tím, že tahle je nová a má to rádlování neohoblované, tohle má prostě trošku už víc ohoblované to rádlování, protože už ji používám, měl jsem ji i v home gymu asi už 4 roky, ale prostě celkově je to závaží blíž k tomu středu, je to prostě jiný pocit, než u nějaké no-name vyjebané osy, kterou bych si v životě nekoupil, ty vole, takže jo, to je asi tak všechno k power barům a celkově k IPF 29 mm průměr, jo? Průměr jsem chtěl říct, jsem se trošku zasekl. Je to takové těžší pro mě, protože teďka nechci dělat tolik střihů, chci mluvit na rovinu, vole, úplně jak to, vole, leží a běží. Přejdeme na další osu. Můžete vidět, že je taky jako trošičku jako taková deformovaná, ty vole. Skoro jako moje prsa, případně mozek. To je jedno, jsem odbočil trošku jinam. Je taky úplně nová, vlastně používá se hlavně na seal row, což je vlastně takový přítah v předklonu. Každopádně je to bench camber bar. Primárně by se měla používat na bench, protože vám vlastně dokáže zvětšit dráhu pohybu u benche. Což je vlastně nejvíc anabolická fáze vlastně cviků. Protažená pozice u každého cviku je nejanaboličtější fáze cviku. Takže proto můžete vidět některé kulturisty, jak dělají poloviční pohyb nebo poloviční dráhu toho pohybu cviku, například u, dejme tomu, strojů na prsa, jedou prostě no tohle, nepropínají lokty, nepotřebují propínat lokty, protože ta nejvíc anabolická fáze je, že si prostě tam budou houpat, vole, jenom u pohybu. Takže stejně porostou. No, takže není potřeba úplná dráha pohybu. Taky proto jsou občas jakoby zatuhlí, jo, mají zkrácené ramena a tak dále, ale to je jiná věc, jo, zkrácené prsní úpony, to je jedno, to už je jako jejich problém, jo. Takže,
Potom, jestli tady nějak bude vidět, doufám, že ano. Potom tu mám tlusťocha, což je Excelbar. To znamená, že je celá ta osa 50 mm. Tahle je myslím 49, je trošičku menší, než by měla být. Takže tahle osa nemá žádné rádlování, je to čistá trubice, trubka jako svině, můžeš si na ní zatroubit, ty vole. Každopádně má to prostě 50 mm průměr, tím pádem je těžší na zvedání, například na mrtvý tak, protože v podstatě vy musíte jít do jiné pozice, než jste zvyklí u klasické osy, protože tahle osa je víc, jakoby, tak řeknu, před vámi a vy jak ji držíte, tak jste trošičku víc předkloněný, naklonění, ty vole, a musíte zabírat víc prdelí a hamstringami. Doufám, že mě chápete a rozumíte, protože já jedu jako svině dneska, nevím proč, ale dneska se mi to líbí, hoši a hošky, stavujte před hošky. OK, tu máme tady tuhle stranu hotovou, jdeme na druhou stranu. Tak jo, jsem tady, kurňa, na druhé straně. Takže tady máme další specialitku. Tohle je Buffalo Bar. Případně mě můžeš blafnout, ne, to je jedno, vole. To je pohádka na jiný příběh, ty vole. Každopádně do toho otočím. A tohle je prohlá osa, jo, Buffalo Bar se tomu říká. Je to převážně na dřep, tlaky a tak dále. Každopádně hodně na ty dřepy se mi líbí, protože mám natržené, nebo měl jsem natržené vlastně rotátory v rameni. No, v podstatě ještě pořád mám, furt to bolí trošku. Každopádně pokud máte zkrácené například prsní úpony a nedostanete se na dřep u rovné osy, tak tahle osa vám docela z těch ramen uvolní jakoby trošičku tu tenzi, protože jak je ohlá, je to takové příjemnější. A i na ty záda, jak vám to pěkně obepne, ty trapézy, je to prostě super věc. Není to úplná nutnost, ale já mám rád variaci všech různých cviků. Tady tohle hovado má 2,40 m, 32 mm průměr úchopu, nemá tak ostré rádlování, protože je to squat bar. Rádlování má po celé délce té osy, takže tady, jak můžete vidět, není rádlování uprostřed vůbec, tady je po celé délce osy. Prstínky je tady jeden napravo, jeden uprostřed a jeden nalevo. Proč je uprostřed prstínek? Abys věděl, ty vole, kde máš prostředek a kam si máš dát na ten dřep tu tvoji tupou hrbovinu na těch zádech, jo? Takže to je důvod, proč je tam ten prstínek uprostřed. Takže to je squat bar. Tady můžete vlastně u toho squat baru vidět, že ta jako fakt je hovado, že tady má opravdu ten sleeve kurevský, ale kurevský dlouhý. Ta osa se sice prohne při, dejme tomu, 250 kg na zádech, ale ona se prohne tím stylem, že to skoro ani necítíte, protože ona se jako trošku prohne u toho dřepu, jak jdete nahoru třeba explozivně, ale hned se zase vrátí do svojí rovné polohy, takže vy v podstatě necítíte, že se vám na těch zádech prohýbá. Takže je taková prostě extrémně sturdy, stabilní a můžete s ní dřepovat, kolik jenom chcete, ale doufám, že nejste takové měkké kundy, které pořádně nedřepují, protože dřep je základ všeho. Tak, tahle ta svině je ostrá jako břitva. Z toho důvodu, že to je Ohio Deadlift Bar made in fucking USA. Yeah? Did you get it, man? Okay. Tohle je Ohio Deadlift Bar. Mám tu osu strašně dlouho, už snad 2-3 roky, plus minus. Kupoval jsem ji ještě, když byl covid a stála mě trošku víc, než bych za ní jako chtěl dát, ale v Česku jiná nebyla k sehnání, tak jsem si řekl, já objednám z Belgie, ty vole, si tady Ohio Deadlift Bar a udělal jsem dobře. Má 2,30 m, 230 cm. Má průměr nejtenčí ze všech os, co mám, 27 mm. Je to z toho, že ta ocel, co
vlastně dělá deadlift bar. Deadlift barem je měkčí. Je to měkčí ocel, líp se ta osa prohne, je to tenčí ocel, takže ta osa je pružnější. Proto nesnáším dělat mrtvý tah na tady téhle Sevigny 29 mm Ohio Power Bar, protože ta se neohne ani milimetr při 250 kg. A dává vám to takovou pecku do hlavy. Tohle, když začnete tahat, krásně vám to prostě zvedne, ohne ta osa, pak se začnou zvedat jedny kotouče, druhé kotouče a prostě až to zvednete celé. Takže to vám nedá takovou perdu do té hlavy najednou. Pak tu mám poslední osu, kterou jsem používal strašně málo, protože bicáky necvičím, případně tricáky. Je tu Easy Bar, neboli český EZ. Takže EZ je taková, to už zná se snad každý, na bicák, na tricák, francouzské tlaky, francouzáky, vole, si s tím můžete dělat třeba, vole, no. A to je vlastně vše. Ta nevím, kolik má milimetrů, ale vypadá, že to bude asi 30, protože tohle je 32, tohle je 30, tohle vypadá, tady tahle myslím taky 30. Takže to by bylo všechno skoro k mým osám. Protože mám ještě jednu, kterou, jak to říct, jako víceméně většinu těchto os v gymech nenajdete, ale vy si je koupit můžete. Vy si je koupit můžete, pak můžete, vole, dělat největšího, vole, flexátora, jako třeba já. Takže gym ownři, máte se co učit, vy zmrdí. Teď kupujete jenom nějaké no-name, vole, Iron Life, skurvené osy, které stojí úplně za piču, vole, a úplně se rozmrdají, vole, jsou úplně k hovnu a celkově ty jejich bronzové pouzdra jsou hnedka rozmrdané, vole, je to na piču, nestaráte se o to, neuptíráte, vole, ty osy, vůbec ji, vole, nekartáčujete, VD40, vole, silikoňáč, prostě nerozděláváte ty osy, pičo, ne, nestaráte se o to, vy kundy, když už kupujete, kurva, osy, vole, i kdyby za skurvených 5-6 litrů do piče, tak jednou za půl roku, nebo jednou za měsíc, nebo jednou za 3 měsíce, ty pičo, to sám můžeš rozdělat, vole, protože jsou tam, každá tahle osa, co má bronzové pouzdra, se dá rozdělat. Ano, kurva, vy gym ownři vyjebanci, ty vole, dá se rozdělat, ty wow, ty pičo, proč by tam jinak byly ty, takové ty, jak to mám říct, ty vole, já už ani nevím, prostě se to tak dá rozdělat, vole, rozdělej to, pičo, naolejuje je, vole, a pičo, pojedeš dál, vole. Tu životnost strašně prodlouží. Já se snažím, ty vole, aspoň jednou za 2, 3, 4 měsíce rozdělat všechny osy, ty vole, všechny je naolejovat, vole, jak když olejuješ prdel svojí staré, vole, než jdete, vole, ukájet svoje, to už jsem zabrousil na jiný tube, ty vole. A vy, kteří máte home gym, tak teď už víte, k čemu, jaká osa. Nevím, jestli jsem to řekl dobře, to je úplně jedno, řekl jsem úplnou pičovinu, já vím. Každopádně, teď už všichni víte, kteří máte home gym, k čemu je jaká osa. Každopádně, pokud máte home gym, já vám doporučuji, kupujte 50 mm osy. Nikdy nevíte, do jaké fáze se váš home gym dostane. Zalíbí se vám to a budete chtít mít víc vybavení. Víc vybavení znamená 50 mm kotouč. Takže proto, jak jsem začínal home gym, 50 mm osy. Žádné 30, žádné 28, je to k hovnu. A teď jdeme na tu poslední speciální osu, kterou jsem si nechal nakonec, protože nakonec Japonec, vole, a já si půjdu zacvičit. Víte proč? Protože já půjdu cvičit a budu mať v piči. OK? Dobře, jdeme na to. Vždy, vole, když jsem si normálně uvědomil, já tu mám ještě jednu takovou, je to tip bar, takže budeme to nazývat osou. Je to tip bar, je to vlastně taková osa na holeně, kde prostě takhle zvedáte holeně a vypadá to sice jak nějaké velké dildo do velké díry, ale nenechte se zmást, to není opravdu tak, jak si myslíte, že to takhle položíte.
a začnete se na to nabodávat jak největší kreténi, vole, kteří neví, jak se tohle používá. Ne, to není, vole, žádné anální dildo pro teplého šany, vole. Tohle je tip bar. Takže to je další osa. A teď konečně na to velkolepé finále. Ty pič. Jsem to nechtěl, ale nevadí. Už to je. Už se to stalo. A už je to prostě realita, no. Tak jsem hová, no. Tak jsem hová. Tak jako mám se posrat. A málem zase už pozorcat, takže to asi stačí. Co? Tohle je poslední osa, kterou mám. Vlastně není, ty vole. Víte co? Po téhle ose vám ještě ukážu dvě takové speciální osy, které jsem nějak úplně zapomněla, protože se to moc nepoužívá. Každopádně jsou tady. Takže tohle je teda jedna z těch posledních os, co vám teda ukážu. Tohle je Bamboo Bar. Je to made in the fucking USA. Opět je to vlastně značka Bandbell. Proč Bandbell? Protože band je vlastně jakoby gumička, takže tady si dáš gumičku, kotouček samozřejmě zapřáhneš, vole, třeseš se jak největší šulín, vole, a zvedáš. Takže to je Bandbell Bamboo Bar. Jsou takové jako dva druhy, tady to je Bamboo Bar. Jedna vlastně má takovou prořízlou, tady tu část, nemá to vlastně takhle jakoby, že to tam zapřáhnete, ale zapřáhnete to jinak, že to je v prostředku prořízlé, dáte tam gumičku, zapřáhnete tam kotouč nebo kettlebell a můžete cvičit. Je to vlastně rehabilitační osa, se dá říct. Takže tahle osa je pro rehabilitace prostě stvořená, protože máme špatné rotátory, například jako já, tak musíme kompenzovat naše špatné rotátory. Případně se to dá dělat i na dřepy, dají se s tím dělat benče, což jste mohli vidět v mých předešlých videích. Takže tahle osa je prostě můj denní chléb, se dá říct, protože můj rotátor je fakt celkem jako v prdeli, takže jako abych mohl být zase zpět v plné síle, používám můj bambus. Takže si občas naleštím bambus a jdu ho zvednout. Ale teď přijde další osa a pak už fakt poslední osa. Jo? Takže jsou tu dvě takové speciálky. Ale jdeme na to. Tak. Úplně jsem zapomněl, že existuje nějaký trap bar. Každopádně mám tady i samozřejmě trap bar. Je to prostě klasický trap bar, je to posvařované z jeklu. Každopádně tady tenhle trap bar zvedl už přes 300 pade. Takže úplně v pohodě vydržel a ještě hodně podle mě vydrží, protože se moc nepoužívá, takže to je další taková věc, kterou tady mám. Ale nemám pro ní opět místo, stejně jako pro Camber Bar. Dobře, jdeme na poslední věc. Máme tady poslední věc, která se dá považovat jako osa. Není to sice osa v takovém klasickém slova smyslu, ale zvedá se to, nakládá se to, vole. Je to kláda. Je to moje velká tlustá kláda. Já mám dvě klády. Mám jednu, která má 32 cm průměr, váží 50 kg. Jenom 50 kg na moji kládu, větší kládu teda, jo. Potom tady mám ještě jednu kládu, nevím, jestli půjde vidět, asi ne. Nazývám ji satanská kláda. Má jenom 22 cm průměr a 22 kg váhy. Což znamená, že je to kláda pro ženské, protože ženské moc velké klády jako nezvládají, rozumíte, ne? Takže tahle menší satanská kláda je, aby mohly babi zvedat nějakou moji kládu. Potom tady mám tohle monstrum, protože 32 cm kláda, víte, co to je 32 cm, vole?
tohle. To je moje pořádná kláda a tuhle kládu zvedají chlapi velmi rádi. Víceméně kdokoliv sem dojde, chce si zvednout moji kládu. Tímhle zdravím všechny, kdo sem došli a chtěli si hned osahat, zvednout a potěžkat moji velkou kládu. Je to tak, nedělám si prdel, prostě hodně chlapů, co sem dojde, tak hned vidí tady tuhle krásnou tlustou kládu a chtějí mi ji hned začít zvedat. Takže těch chlapů, ty vole, co tady už pozvedalo moji kládu, bylo docela dost. Nebudu lhát. Každopádně to je jakože zase na jiný tube a na jiné povídání. Tohle je teda úplně všechno pro dnešní videjko. Pokud se vám takové informační video líbilo ohledně os, můžeme udělat jiné informační video ohledně gymu obecně, nebo jak začít s home gymem. Pokud se vám teda tohle video líbilo, samozřejmě budu rád za každý palec nahoru, za každý odběr, protože teprve jsme začali, teprve jsme v gymu začali, vole, zvedáme tady, já se pozvracím no a prostě tak všechno, no. A napiš mi nějaký pěkný komentář, klidně nějaký hate, vole, že nepotřebuju tolik os, ty pičo. A koupím ještě dalších, vole, asi 6-7, mám jich už v Košicích, vole, některé půjdou z Ameriky, pičo. Ne, 6 je málo, ale podle mě jich tam mám tak 10. Takže tohle je opravdu vše pro tohle video, nezapomeň tam hodit ten like, odběr, komentíček, ty vole. Můžeš mi poslat super díky, což je vlastně finanční podpora tohoto kanálu. Můžeš mi poslat třeba 20 korun na šunku s rohlíky. No, můžeš teoreticky poslat klidně i 200, ty vole, to už bude větší šunka s rohlíky nebo maso. Takže jo, to je opravdu vše, já se s vámi loučím a mějte se pěkně, nezhořte v pekle, stay old school AF a to je vše. Tak jo.